Dobrý den, sedím na opačné straně stolu, to znamená, že tento rozhovor bude poněkud netradiční. Je to jeden z rozhovorů, který si jedna z našich podporovatelek a divaček koupila v rámci crowdfundingové kampaně, která probíhala na serveru HitHit po novém roce. Ta divačka se jmenuje Jana Kočová, dobrý den. Dobrý den. A nemůžu ani říct, že si vybrala, protože dárek dostala možnost vyspovídat jednoho z nás, konkrétně mě. Máte radost, předpokládám. Když jsem ten dárek dostala, měla jsem obrovskou radost, protože vás, samozřejmě mám pocit, že vás znám z těch rozhovorů a tak, ale to prvotní nadšení vystřídalo čirý zoufalství, protože vlastně jsem si uvědomila, co to všechno bude odnášet a na co se vás jako mám ptát, protože součástí toho, já jsem si přinesla knihu, kterou jsem už nestihla odložit, ale to je jedna z mých otázek, jestli mi ji potom podepíšete. Určitě. A samozřejmě jsem si připravila otázky, ale uvědomila jsem si, jak je to strašně těžké si nějaké otázky připravit. Protože když jsem ten dárek dostala a začala jsem s tou přípravou, tak jsem si pouštěla vaše streamy, všechno. To je skvělý. A snažila jsem se čerpat nějaké informace, ale to jsem přesně neměla dělat. Protože to bylo najednou... cokoliv jsem vymyslela, tak přede mnou už někdo položil tu otázku. Takže jsem vlastně zjistila, že vůbec nebudu originální. Jo. A to je moje první otázka. Jestli vás baví na ty otázky odpovídat pořád dokola? Ta otázka téměř nikdy není úplně stejná. Jako dá se k tomu něco jako dodat ještě. Dá se jako posunout ta otázka nějakým způsobem. Takže no jasně, jako někdy se to jako trefí. A já totiž nejsem úplně takzvaně, pardon, okecávací typ. Takže ty otázky jako neumím se zeptat 10krát na tu jednu věc. Já se prostě zeptám jednou a tím to pro mě končí. No takže to je právě hrozně složitý potom. Co když vám neodpovím? To byla moje další otázka. Jestli byla někdy nějaká otázka, na kterou jste odmít odpovědět, protože se to prostě s něčím ve vás neslučovalo, nebo to bylo naprosto přes čáru, přes hranu? Jo, asi jo, jako nespomenu si na úplně konkrétní, ale jako cokoliv jde vlastně do nějakého jako soukromí, co je jako rodina a tak dále, tak vlastně mám pocit, že tam jako končí jako mimo moje pozice člověka, který jako vystupuje na veřejnosti, tak ale jako to neznamená, že jdu jako s veškerým prádlem jako prostě ven. To byla další otázka z mýho listu tady. Vy samozřejmě jste veřejná osoba, ať chcete nebo nechcete. Každý má pocit, že vás zná. Já mám taky ten pocit. a všichni jako se vyjadřují k čemukoliv dneska, všude. Člověk tomu nezabrání. A potom jako se chtěla zeptat, jestli jste se vy nebo vaše rodina potom museli bránit nějakým jako útokům, nebo jestli třeba vaše děti na tom byly nějak jako... No, to bych teda řekl, že určitě ne, protože jsme to od počátku jako... od počátku jsme to drželi jako v pozici, že holky, protože máme dvě dcery, tak jako jasně, že jako si všimli, že v restauraci mě nebo mojí ženě občas někdo říká, a my vás známe, vás si pamatujeme, pohlase vás takhle, a vy jste dělala tohle, a vy jste dělala tohle. Tak vlastně od malička jsou jako na to zvyklí, že jako každou chvíli tam někdo je, kdo říká, a vy jste dělal jako tohle a měl jste se ještě zeptat na tohle a tak dále. Tak jim to ani nepřijde, ale nikdy to nepřesáhlo nějakou rovinu. Jednou, vlastně teď jsem si uvědomil, že jednou. Byli jsme někde s jednou z dcer v nějakém obchodním středisku a tam se vlastně do mě někdo začal nějaký chlapík jako navážet, jako ve smyslu, že jsem za prodanec, teď nevím, pekla nebo Soroše nebo prostě jako cokoliv takového. A to byla jako vlastně nepříjemná situace v tom, že tam jako stála prostě jako to dítě, teď se jako kouká. Já jsem byl takový, jako, že jsem vlastně měl jako chuť mu jednu vypálit, protože prostě jako to, že jsem se říkal, jako má ona tohleto jako vidět, takže vlastně nakonec jako jsem nějakým jako spíš jako jenom agresivnějším přístupem ho jako někam vytlačil a jenom jsem prostě doufal, že se to na ní nějak nepodepíše. Dobře. Když jste zmínil vaši ženu, vaše žena je moderátorka. Ano. Když jste zakládal DVTV, nenapadlo vás, že byste si ji vzal sebou, spolu, že byste to tady táhli? Dobrá otázka. Vlastně to tehdy nebylo vůbec na pořadu dne. A další věc je ta, že myslím, že
nejsme stavěni na to, abychom spolupracovali. Mm-hmm. Ne spolupracovali, ale spolupracovali. Mm-hmm. Ta knížka, kterou máte, jako před sebou je důkazem toho, že spolupracovat umíme, mm-hmm. a že to nám jde. Ale jako tohle to je vlastně práce, kde je jako spousta hodnocení. My tady jako v DVTV prostě pácháme takovou jako disciplínu, že se navzájem nějakým způsobem hodnotíme. Mm-hmm. A tak si to jako představte, že si jako do toho manželského vztahu ještě vezmete tu práci. No, jako že se tam jako zasejete to, že vlastně jako jeden druhýmu jako budete muset vlastně v určitou chvíli jako říct, tohle jsi neudělala dobře, nebo tohle to se neudělal dobře, jako to podle mě nikdo nechce. Ono to nejde úplně oddělit, no. Já bych se svým mužem taky nechtěla pracovat. Ráda mu pomůžu, on mě, ale asi bychom spolu taky nemohli pracovat. Myslím, že jako na to musí být lidi jako nějak jako líp nastavený, aby to šlo, a do tohohle se nám teda nikdy nechtělo to zkoušet. Vzpomínáte někde na Ačko? Já jsem vás poprvé zaregistrovala v Ačku a to se mi strašně líbilo. Jo? Hrozně. No, jako, že bych vzpomínal, jako je, tam to bylo krásný, to úplně ne, jako přece jenom je to kupa let, ale je to... Já jsem před nějakou dobou, jako jsem s úžasem zjistil, že ty talk show, které jsou teď, tak jsou vlastně fejkový. Že tam jako chodí herci. Aha. To nevíte? Ne. No, já jsem to taky nevěděl. To nevím. A že to jsem takový důvěřivec, takže... Pardon, že vám rozkopávám hračky. No, nedá. Ale jakože vlastně to, co se tam jako odehrává, je vlastně jako jenom jako by odehraná vlastně scéna. Aha. Nemusí to být nutně herci, ale jsou to prostě jakoby komparzisti, kteří tam něco odehrávají. Úplně jste mi to rozbořil. Já se omlouvám. Ale no a tehdy byla snaha, aby to jako mnohokrát jako nevyšlo vlastně, protože třeba ten příběh nebyl vypovězený v té šíři, aby tam byli opravdu lidi, kteří to jako zažili, aby jako doslova jako z ulice vlastně přicházeli. Aha. A to byla super škola. Hmm. Protože vlastně jako mít tam člověka, který nikdy nemluvil na kameru, je svázaný jako nervozitou a vy víte, že Chápu. Máte omezený čas. Opravdu. Chápu. A jak vám teď je? Ta židle pode mnou je horká. No ne, tak vlastně byla to hrozně dobrá škola. Hmm. Hrozně dobrá škola na to, jakým způsobem dělat rozhovory tak, abyste na relativně krátký časový ploše z toho dotyčního člověka vlastně dostala jeho příběh a no tak. Hmm. Teď jsem zapomněla úplně, na co jsem se chtěla zapomnět. Nevadí, mám tady pomůcku. Jenom pardon, otázky jste nakonec sepisovala vy? Ne, já jsem na to šla chytře, protože jsem si říkala tak, a teď to někdo uvidí a každý mi řekne, to nebylo ono, měla si se zeptat takhle a měla si se ještě zeptat na tohle, takže já jsem trošku alibisticky zapátrala mezi kamarádama ve své rodině a pozbírali jsme to tak jako dohromady. Super. Ale je to čistě alibistický z mý strany, protože přesně jsem si říkala, ať každý potom jako si to tady zkusí a nekritizuje. Ale máte wishlist? Mohla bych ho vidět? Co tam máte napsaný? Jestli nějaký wishlist máte? Vlastně nemám. Něco, jako co byste... Protože to je teďko, jako jsem pochopila, moderní. Každý se mě ptá, máš nějaký přání? Co chceš? Chtěla bys někam jet? Něco zkusit? Něco se naučit? A já vlastně přicházím na to, že žádnej taky nemám. Že jako si tak jako v hlavě s ním o něčem, ale... Jo. Já jsem měl přání, aby starší dcera odmaturovala, co se tenhle týden podařilo. Gratuluju, já jsem čekala váš příspěvek na Twitteru a to je jako No a jinak vlastně, nemám. Prostě nemám vyšlist. Ani jako třeba cestovatelský nebo naučit se nějakou řeč. Měl jste tady Kubu. to bylo moc hezký. Jako, no já vím, ale... To je taková jako zvláštní disciplína udělat ze sebe pitomce prostě přímým přenosu v podstatě, ale nemám, je to zvláštní, protože mám jako kamaráda, který měl evidentně na tom svém wishlistu, jako že si pořídí jako kabriolet, koupil si jako starý volítaný auto kabriolet a byl úplně nadšenej. Mm-hmm. A teď si jiný kamarád pořídil skútr jako. Mm-hmm. A já zjišťuju, že vlastně jako takovýhle jako nějaký přání asi nemám. Mm-hmm. Což mě trošku znervozňuje, protože nevím, co to o mě vypovídá. Mm-hmm. Já už jim na co jsem se chtěla zeptat. Mm-hmm. Dá se naučit být pohotovej? No jasně. To se dá naučit? Jo. Jak se to dá naučit? No, budete to trénovat. A jak? Budete dělat rozhovory. Na čem? Na kom? Budete dělat rozhovory. Mm-hmm. To se vytrénuje děláním rozhovorů, opravdu. No jasně. Aha, já jsem, protože nejsem, neumím jako dobře reagovat a vždycky mě na... Všechny jako argumenty mě napadnou vždycky tak dva dny potom. No jo, ale vy... Nebyla bych dobrý právník u soudu, takže...
A tam byste na to měla čas, ale vy přece neděláte rozhovory. Jako tohle to je vlastně disciplína. To je jako... Mimochodem teda pořádně těžká. Jo. No, je to těžký, je to opravdu hrozně těžký. No, já jsem někdy jak spocený jak myš, když jdu do studia. A jak v sobě skrotíte tu nervozitu, nebo i při tom rozhovoru, když... Vlastně tou praxí, to jinak nejde. Vy totiž působíte, když člověk kouká na vaše rozhovory, tak vy působíte strašně právě systematicky a strašně jako klidně a je to úplně jako radost na to jako koukat. Já to mám napsaný jako vy. Já to mám napsaný jako vy, já mám všechny otázky napsané. A vy do toho skoro nekoukáte? No, protože to projde jako od mojí hlavy přes moje ruce do klávesnice. Tím to jako napíšu, předtím to čtu jako v rešerši a tak dále a tak dále. A tím, jak to takhle projde, tak já to v té hlavě mám. Moc dlouho to tam nevydrží. Musím jako tu přípravu natlačit před ten rozhovor. A pak to tam prostě jako vysypu a nemusím se do toho už tolik koukat, protože to mám v hlavě. Takže jste byl taky takový to dítě, který vstalo radši o hodinu dřív a učil jste se ty věci na poslední chvíli. No to jo. Ne úplně s dobrýma výsledkama, ale... Vy tady máte spoustu zajímavých lidí, dozvíte se od nich hrozně moc informací. Od koho si něco jako odnesete? Nebo když jste třeba tady měl tu záchranářku, Táňu Tatranskou. Přesně tak. Líbilo se vám to? Bylo to úžasný. Bylo to úžasný. A jako ty informace jsou určitě nějakým způsobem hrozně užitečný, tak od koho jste si ještě něco jako odnes? Od ní třeba, že máme teda číst ty smlouvy. Nemáme se opíjet už letadle. To jsem si od ní odnes, protože to podle mě to je... vlastně byla základní informace jako toho rozhovoru. Kromě toho, že byl skvělá, ona byla skvělá. Ale podle mě vlastně jako ten alkohol, že jako může vymazat vlastně podmínky ty smlouvy. Ano. To je jako... Ale... Co vám tak jako který host vám... Něco jako... Takhle to nemám, ale jako tahle práce vám poskytuje to, že máte jako velký pochopení a jste hodně otevřená tomu, že jako spousta lidí může mít jako spoustu názorů na jako různé věci. Že vlastně jako to, že zrovna jako já to mám nějak, je sice pěkný, jako asi třeba podle toho můžu i žít, ale je úplně jako bláznivý říkat jako, a vy to máte jinak a jste divnej a běžte prostě do háje. Takže jako vidíte takovou spoustu lidí a slyšíte je mnohdy jako tak dobře argumentovat ve prospěch toho, jak oni to mají, že jako ve vás to zbuzuje potom jako velkou jako pokoru jako v jiný jako vyargumentovaný třeba životní postoje lidí. Takže je to o tom, že vás to učí toleranci. No to by jako musela byste být jako velký ignorant, aby prostě jste po několika tisících rozhovorech jako s lidma úplně ze všech stran společnosti, abyste jako vlastně byla furt jenom zaťatá, že to vaše je prostě správně. Dá se ve vaší profesi vyhořet? No jasně, určitě. Stalo se vám to někdy? Nebo odcházelo jste z nějakého zaměstnání s tím, že... Ne. To ne. Vždycky to bylo pro něco. Ano, ano. Že vás zlákalo kvůli něčemu něco nebo pro něco. Ale jinak jako období, kdy jsem pracoval jak v Českém rozhlase, tak v České televizi a dělal jsem zároveň 20 minut Radiožurnálu a Události komentáře, tak tam to jako možná s něčím jako vyhoření mohlo hraničit, protože vlastně děláte jako podobný práce v hrozně velké frekvenci a máte tendenci vlastně to trošku jako, nevím, jestli začít flákat, ale máte pocit jako, no to už jsem tisíckrát slyšela, tohle jsem taky, s tím jsem už mluvil prostě čtyřikrát za minulý půl rok. Je to nebezpečný prostě tohleto. Máte mobil určitě jako všichni. Dopřáváte si day off od mobilu? Ne. Ne? Ne? A nikdy jste s rodinou? Máte pořád zapnutý mobil? Taková ta duševní hygiena. No, já mám sice zapnutý mobil, ale já mám jenom u jedné aplikace notifikaci. A to, to jsou zprávy, to jsou SMSky. Já u ničeho jiného notifikace nemám, takže... ano, tak. Takže day off nemám. Day off nemáte. Nás to naučila, nebo mě to učí moje dcera, která vždycky u víkendu někam vystřelí a... vypne mobil v pátek a zapne ho v neděli, což mě dělá hrozně nervózní, samozřejmě jako rodiče. Je takhle, že po ní nemáte... Ale, no, je to tak, no. A jsem s tím ale zatím v pohodě, jako jo, zatím mě to nějak jako nestravuje moc, jako že bych vlastně nedělal nic jiného a jenom civil do mobilu. Když jdete na koncert třeba, máte tendenci furt ten mobil vytahovat, fotit, točit? Ne, to ne. Ne,
ne. To ne. Taky vás štvou ty ruce, ten les těch rukou s těma mobilama? Jo, ne, že bych teď jako chodil často na koncerty, ale jako já to nedělám proto, protože vím, že se na to nikdy nebudu dívat. Takže jsem jako, že natočím potom někde na koncertě jako naše dcery, tak to je jako spíš do rodinného archivu, než cokoliv. Jo. Kdy jste byl u rozhovoru nejvíc na měko? To zajímá moji dceru mimochodem. Na měko, jo. No, asi to jsou vlastně jako všechny rozhovory, které se vlastně týkají dětí. Jako dětí, kterým je jako ubližováno, procházejí nemocí. Jako od té doby, co mám já děti, tak vlastně tohle to mě spolehlivě dostává úplně totálně. Nerad je dělám, jako moc si s tím neumím jako poradit. Takže když už na mě vyjdou, tak to samozřejmě jako udělám, ale jako tam vlastně asi na mě kobejou. A teď jste řekl, když už na mě vyjdou, to znamená, že vy si lidi, se kterýma uděláte rozhovor, vybíráte sám, nebo? Ne, ale prostě jak ty rozhovory jako přicházejí podle toho, jak jsou objednávání lidi, takže tam je takový systém, teď jsme tři moderátoři, tak jako když už na mě vyjdou, jakože jako nejsem úplně rád, když na mě vyjde, ale jako nespouzím se tomu, když to padne do mýho dne. Takže to je třeba jedno z témat, ve kterém se necítíte úplně silný. To rozhodně. To byla taky otázka mojí dcery. No, to je, protože nějak to jako nemám to nacvičený prostě, nevím, jako jakou míru jako soucitu projevit, nebo nejsem v tom prostě úplně doma. Čím asi to vás... málo trénuju, pardon. Pardon, promiňte, jsem moc rychlá. Čím si vás člověk udobří, když vás naštve? Teď se všichni smějou. Proč? Nějaký dobrý jídlo, dobrý pití. Jo, teď vlastně vůbec nevím. To mě úplně... To jsem nechtěla. Ne, ale to je jako dobrý. No já pravděpodobně asi vlastně zjišťuju, že nejsem jako takovým způsobem udobřovací typ. Že by mě to pravděpodobně asi, kdyby se snažil mě někdo jako udobřit, tak by mě to jako víc iritovalo. Aha. Takže já vlastně potřebuju asi vychladnout. Jo. A potom, a teď to se dostávám zpátky jako do rodiny, tak jako když mě namíchnou děti, tak vlastně když potom jako já vychladnu a oni mají tendenci jako třeba si se mnou jako o tom promluvit a jako vyjasnit to, tak to je prýma. Jo. Že ty děti za vámi přijdou. No, a to taky neplatí jako vždycky. Ne, ale takhle, jako nejsem udobřovací typ, to vlastně jako úplně nefunguje. Máte kočky? Jo. My taky teda mimochodem. Jaký máte? Máme nalezence, my zachraňujeme. Jasně. My zachraňujeme, ale jak se vám do života dostaly kočky? Já jsem totiž vyrůstal ve Vrchlabí, v baráku, který byl jako plný koček, jako malej. Takže bylo jasný, že si do rodiny pořídíte kočku? No, úplně jasný to nebylo, protože pak byla jako dlouhá mezera, vlastně jsme bydleli už potom tady v Praze jako s našima a tak dále a tam byl jenom pes jednu chvíli. A pak jsme tak nějak prostě, jako byla už Roza jako starší dcera 3-4 roky, tak jsme si říkali, tak co, kdyby jsme si pořídili kočku, tak jsme si pořídili prvního kocoura a tomu bylo potom smutno. Samozřejmě, no, taky to takhle máme. Pořídili jsme si druhýho kocoura a naštěstí se to už potom zastavilo. No. Aha, tak to máme stejně, tak je těm prvním vždycky je smutno a pak je druhý a třetí je čtvrtý. Vůbec nechápu, jak ty první asi 2 roky mohl přežít ten první, když byl sám. Kdo kočky pojmenovává u vás? Nebo kdo jim dal jména, tak? My jsme vlastně nějak byli jako měkký v tom, že my jsme si prostě pořídili od chovatele kočky. A oni byli jako podle těch vrhů, jak jsou číslované ty vrhy. Jo, aha, tak nemáme byli, papíráky. Takže ten, nemáme. No, a on ten první je jako komický, protože se jmenuje Cipíse. My máme Bolka třeba. Taky dobrý. Taky. A ten druhý je Simba, no. Jo, tu znám, nebo toho znám, to je kocouru vlastně. Ano. No, my máme Lojzu a Bolka, měli jsme Čůzu. Čůzu? Čůzu. To je jméno, který dala naše dcera, protože to prostě byla Čůza.
To já úplně chápu. Je to jako podle toho, jak se to zvíře projeví, tak mě zajímalo, jestli to máte stejně. To úplně ne, bohužel, ale tehdy, jako když jsem byl malej, tak jsme vlastně měli kočky a z těch asi pěti, jenom jedna měla jméno, ty ostatní byly prostě jako bezejmenný kočky v tom baráku bydleli. Aha, jo. Ani nevím, jo. Jak jsme na ně volali. Čičí. Když vyjede váš rozhovor a pustíte ho do médií, tak se strhne nějaká lavina příspěvků, komentářů a za DVTV tam někdo odpovídá. Koho si pod tím mám představit? Já vám ho ukážu tady vedle toho člověka. Dobře, tak jo. Vy to nejste. Nemáte potřebu tam třeba něco psát, když tam vidíte jako něco, co se vám vyloženě nelíbí. Někdy ano, ale úplně moc ne, protože tohle vlastně, kdyby člověk jako pustil z ruky, tak se to může ošklivě prostě rozběhnout, protože jak jste to přesně jako napsala, těch příspěvků je mraky. U velké většiny z nich vlastně vůbec nevím, kdo to je. Nevím, jestli si ty lidi nevymysleli tu identitu a tak dále, takže vlastně jako blbý to takhle říct, ale vlastně jako relevance těch názorů jako pro mě nebo pro nás jako logicky nemůže být jako úplně velká. Ale jinak na to máme samozřejmě člověka Michala, který je jako expert na sociální sítě a potom Jirka, editor, je jako člověk, který je v tomhle jako hodně aktivní a zvlášť u těch jeho rozhovorů mu jako záleží na tom, aby tam jako bylo aspoň trochu jako uklizeno pod tím. Mně se to vždycky hrozně jako líbí a obdivuju to, že to je vždycky v rovině, která jako je slušná a vypovídající a je to takový jako... Jo, já to vlastně obdivuju, protože mě jako hrozně rychle najíždí jako naštvání, takže vlastně jako se musím úplně držet, abych tam něco nenapsal a když už to napíšu, tak to musím smazat, no a to by mohlo skončit úplně špatně. Je nějaká vlastnost, která vás na sobě hrozně štve? Tak jsem línej. A... To jste mě v celku překvapil. No. Přijde to hrozně akční, vzhledem k tomu, že běháte. No, jako hrozně rozesmíváte oba kameramany, což je skvělý. No to je právě to, že člověk má pocit, že o vás všechno jako ví, no, právě, že samozřejmě no, je to právě. Takový jako... Jo, jsem tam jdu běhat. Aha, takže to vaše, co to bylo, hřebenovka 53 kilometrů? To bylo sem tam běhání? Jako to jo, jako to jo, ale prostě jako já vyznávám, jako takový jako heslo v téhle oblasti, že kdybych měl čekat na to, až budu mít natrénováno, tak jako nikdy nic neudělám, takže prostě... Ale to je pravda. No, to je pravda. Já to u sebe vím, takže vlastně jako už... Já jsem k tomu vlastně přistupovala úplně jinak. Jako u mě to takhle prostě funguje, takže jako lenost mě vlastně vadí na mě poměrně dost. A jste systematik nebo chaotik? Systematik. Spíš systematik. To se ví to tak na mě, no. Jo. Je to tak. Jestli to teď slyšej kolegové, který kolikrát... No ne, já mám za sebou jako hrozný záseky s tím, že si něco nenapíšu do kalendáře a jako někde jsem nebyl, na něco jsem zapomněl a ještě v České televizi v Událostech komentářích jsme přiletěli do Řecka. Večer jsme si s mojí ženou sedli na terasu k večeru. A psal mi Honza, kolega můj, tehdy byl můj editor v České televizi, a psal mi, kdy přijdeš. Já jsem se vás zrovna chtěla zeptat, jestli se stalo, že jste zapomněl na rozhovor. To jsem zapomněl na celý Události komentáře. Takže to za mě musel vzít Jakub Železný tehdy. A mě to stálo bednu vína. To jste měl zkaženou celou dovolenou, ne? A to zase jako odsad pocat. Já jsem byl daleko a věděl jsem, že to musí vyřešit oni. No ne, jako bylo to hrozný. Pocit, jako já jsem byl jako vzteky bez sebe, prostě, že jsem to takhle jako... To nenávidím, jako bejt v téhletý pozici, jasně, samozřejmě, jasně. Ale prostě sem tam se to stane. A můžete mi ještě odpovědět na jednu otázku. Já jsem historii DVTV úplně nesledovala. Jak to tak jako vznikne? Vy jste se přece s paní Danielou Drtinovou neznali. Jako osobně, někde jsem tuhle informaci zaslechla. To tak jako jdete po chodbě, chytnete jí za ruku a řeknete, ne, pojďte, založíme. Takhle to úplně nebylo. Bylo to tak, že ona pracovala v České televizi už od 90. let. Ona byla dlouhý roky parlamentní zpravodajkou a já jsem přišel do televize někdy v roce 2007 do Událostí komentářů, kde ona už byla. Takže tam jsme se poznali. 6 let jsme tam jako společně pracovali a potom prostě kvůli
nějakým věcem, kde jsme se neshodli úplně s vedením České televize, jsme potom odcházeli a v tu chvíli vlastně už jsme my čtyři založili DVTV. Myslel jste, že budete takhle, jako jste spokojení s tím, jak jste? Teď jsme spokojení. Jako vlastně celých těch 9 let je jenom jako překvapující taková jako cesta, kde se jako pořád jenom ukazuje, že jdou další a další věci a moc si to neumím představit, že bychom to neudělali. Jako přišli bychom o hroznou spoustu zajímavých věcí. Jste úžasný. Mimochodem teda. Děkujeme. Oba, všichni. Děkujeme. Já jsem ještě se chtěla zeptat, co bych našla, je to teda chvilinka, co jako se známe, ale co bych našla ve vaší 13. komnatě? Jo, vy na to jdete jako takhle nekompromisně. V mojí 13. komnatě. Tu lenost. Hele, to tam byste našla takových věcí. Jenomže prostě od toho je to 13. Tak komnata. Třeba příště. Ještě nejsem úplně připravený. Je mi to jasný. Teď máte poděkovat, protože je konec rozhovoru. já jsem vyčerpala... Ne, ještě nejste na konci. Už jste vyčerpala? No, nevyčerpala. Co jste naposledy četl za knihu? Co byste mi doporučil? Já jsem velký čtenář. To vám doporučím. Teď jsem v půlce od Martina Gromana Františka Krígla. To je ten muž 68. Ten, který nepodepsal vlastně tehdy v Moskvě. A je to úžasný. Daniela Drtinová v rámci přípravy viděla ten film. Mapuje jenom ten 68. Já jsem poutávky na ten film viděla. Ale ta knížka je prostě, jako ten příběh jeho, jako Františka Krígla životní, je prostě jako neuvěřitelná záležitost. Neuvěřitelná. A Martin Groman píše skvěle. Děkuju za tip. Není zač. Děkuju za tip. Děkuju za rozhovor. Já taky moc děkuju. Byla jsem velmi nervózní, ale je to úžasná zkušenost a já vám za ní moc děkuju. Děkuju moc. A pardon, jako rozesmála jste oba kameramany, jako což se hned tak nevidí. Tak aspoň. Děkuju. Díky moc. Naschledanou. Naschledanou.